Krásné odpoledne, dámy a pánové, jsme tady zpátky, přepojeno z hlavního pódia, zase do diskuzního klubu. Poprosila bych pana kameramana, aby nám řekl, jestli sedíme správně, abychom byli krásně vidět, abychom nebyli vycentrované sem, anebo tamhle, což se nám občas stává, protože se nám tady hosté mění a někdy jich je více než jeden, takže jsme krásné, prčíme, tak je to dobré. Mirka Papajíková, dáma, která reprezentuje taneční divadlo Bílá Velryba. Zásadně říkám Velryba, ano, chyba, ale je to Velryba. Dokonce jsem to takhle špatně načetla i do reportáže. A mi to přijde roztomilý vždycky, když se na to podívám, ale je to Velryba, velká ryba. Já vás vítám v našem živém vysílání. Musím říct si, že navštěvuji Ezoteru a miluji svůj život pracovně už několik let a vím, že existujete a také jsem vás několikrát natočila a do té reportáže jsem vaše vystoupení dala, dokonce i do té pozvánky na tento vlastně festival, na tento plzeňský 2016, takže tam jsou dámy, jak tančí. Tento projekt je unikátní tím, že, jestli jsem to správně pochopila, je otevřen pro širokou veřejnost. Kdybyste nám mohla krátce představit váš projekt, aby naši diváci věděli, na co se mohou těšit, když budou na váš, na vaše vystoupení? Tak je to projekt, který spojuje tanec a jogu, což už samo o sobě není až tak časté. A ještě navíc to spojuje vlastně v té spirituální tématice jednotlivých čaker. Otvírání sedmi brán a ten název toho představení a toho projektu a tím sedmi bránami se tady myslí ty čakry. Čakry, ano. Jednotlivá energetická centra v našem těle. Takže každá ta jednotlivá choreografie je vlastně spojená s určitou čakrou, s určitou oblastí našeho života a vlastně v rámci toho představení jinak tady tanečnice prošly si takovou hutnou průpravou v těch jednotlivých čakrách a jednak vlastně divák stačí, když si sedne a vlastně se mu můžou ladit ty čakry, protože ten vizuální a celkový ten dojem z toho představení je velmi silný a velmi má takový hodně harmonizační potenciál. Takže lze říci, že se jedná o transformační tanec. Skoro. Lze to. Je to možné. Já když jsem si briefovala a na tento rozhovor briefovala, špatné slovo, anglické slovo, takže když jsem si načítala, zkoumala jsem vaše webové stránky, tak jsem zjistila, že vy vlastně těch projektů máte vícero a některé jsou, což mi samozřejmě má, na téma posvátného ženství a to je například ta měsíční spirála. A v čem to spočívá, nebo jak vás to napadlo? Možná se posadíme více k divákům, aby viděli vaši krásu, protože to je nesmírná. Tak jak to vypadá s tím měsíční spirálem? Měsíční spirála je projekt, vlastně, který, jak jste řekla, souvisí s tou posvátnou ženskostí. Je to projekt měsíční a spirála, jsou vlastně slova, která spojují v sobě ten aspekt nějakého toho rozvoje a jednak vlastně ten měsíc, ta luna je tam jako symbol vlastně té ženskosti a lunárního cyklu. Takže celé se to točí kolem té naší cykličnosti, kolem naší přirozenosti a té potřeby vlastně scházet se jako ženy s ženami a taky to podporuje vlastně nějakou rituální stránku té naší existence vlastně, že i ty rituály vlastně, které souvisí vlastně s nějakou tou naší kreativitou a někdy by byly spojeny s tou čarodějnickou stránkou naší osobnosti, tak takové ty potlačené části nás vlastně tady tak jako integrujeme takového celku vlastně. A naším cílem vlastně v tom představení je odkrývat nebo uvolňovat teda tabu v té společnosti. Takže je to hodně takové, řekla bych, jedinečné v určitém ohledu, protože si myslím, že není moc takových projektů. Je to taky takové hodně, hodně silné vizuální, protože máme skvělou choreografku Suzanu Láskovou, která ty projekty vlastně vytváří tak, aby měly skutečně takový hodně silný dopad na diváka, ale v tom dobrém smyslu, že vlastně on si z toho může vybrat to, co zrovna potřebuje, že jsou hodně, hodně silné vlastně vizuálně a hodně silné obsahově. Mm-hmm. Jak to tady vlastně probíhá, když dejme tomu, mě by se to teď líbilo a chtěla bych tančit s vámi, tak jak to diváci,
kteří se na nás dívají, určitě třeba v někom to zarezonovalo, tak jak se přihlásí nebo jak to funguje? Tak jedna, které máme na webu, můžu říct. 100% reklama, je to vysílání zcela bez jakéhokoliv omezení. A na stránkách www.mimlava.cz je možné vlastně získat nějaké informace třeba o termínech těch jednotlivých tréninků. A jedné to jsou kontakty, vlastně, na které se můžete obracet. A tam vlastně získáte bližší informace o tom, kdy teda se můžete zastavit u nás na tréninku. Není to teďka formou konkurzu, který děláme třeba jednou za čas. A pokud není vyloženě konkurs, tak je možné přijít, pokud zrovna se nepřipravuje nějaké představení, že je takový ten, říkají si mu ty sížděčky, že se vlastně jede to představení pouze, tak je možné přijít i na trénink a vyzkoušet si, jak to člověku jde, jak vlastně se zapojuje, jak na něj působí vlastně ty materiály a ty energie, protože tam se pracuje s nějakým pohybovým materiálem, s nějakým tematickým materiálem, třeba těch čakrán, co jsou typické vlastně téma, tak jednotlivým čakrám, té měsíční spirály, to jsou témata, která jsou spojená vlastně s těmi jednotlivými archetypy, které máme v rámci toho lunárního cyklu a různé transformační meditace a podobně, takže člověk může zjišťovat, jak to na něj působí vlastně, jestli je to pro něj ta cesta, protože to vlastně ta účast v divadle není jenom o tom, že prostě potom přijedu takhle někde na festival a tam něco zatančím, ale je to hlavně o tom scházení se na té pravidelné bázi a o tom to vlastně vlastním rozvoji, já si vlastně vyberu to téma, vyberu si ten projekt a jako nějakou oblast, ve které se chci dostat hlouběji sám v sobě, hlouběji do toho tématu a to potom mohu vyjádřit na tom jevišti. Ale není to primárně o tom, že bych prostě trénovala jenom proto, abych něco někde vytvářela, ale to o té vnitřní cestě. Aha, takže velice zajímavé je na tom to, že sami ti tanečníci nebo ty tanečnice procházejí v průběhu teda toho tance, tou transformací, takže o to více je to zajímavé pro diváky. Máte nával nebo je vás tak akorát? Myslím, že je nás tak akorát. A ono, ne pro každého to vlastně je výsledku, že třeba je tam velký zájem, ale pak člověk zjistí, že pravidelnost je problém, nebo naopak, že téma je problém, že třeba u těch čakr typicky. Tam člověk zjistí, že po první, druhé čakře už je to pro ní tak náročné, že vlastně to nezvládá dál, nebo naopak se v tom životě začnou otevírat ty témata. Samozřejmě téma s první čakrou není vždycky úplně. Ano. Pro každého snadné otevřít tohle téma, takže, a na to, že zavřít, takže to se nám stává, že vlastně ta nešnice třeba, no neříkám, že by to... A co se děje třeba, to je jsem velice zajímavý, jako co se může dít? Tak s první čakrou je typicky téma peněz, téma práce, zaměstnání, bydlení, různé stěhování, prostě člověk se přestěhuje z Prahy, ale cítí, že nemůže dojíždět a tak prostě, takže to se může stát, pak máme druhou čakru, spousta lidí otěhotní a tak. Takže dámy, pokud chcete být těhotné, tak tancujte tady čakrový tanec. Jako no. Ne, čakrový si říká tanec je obecně jako lék na všechno, že pokud potřebujete otěhotně, nepotřebujete cokoliv, tak ten tanec je dobrá cesta. To nemá chybu. Jaké jsou ty další projekty? Jmenovali jsme teda měsíční spirálu, potom tedy zřejmě čakrový tanec, ten má nějaký... Tak otvírání sedmi bran. A otvírání sedmi bran, to jsem právě natáčela tehdy. A další? A pak mám další představení Muž a žena, to je... Vztahová záležitost. Wow. Kde se nám propoje ta mužská a ženská energie. Je to nejen ohledání té harmonie v té fyzické podobě v tom mužském a ženském světě, ale i vlastně v tom muži a ženě uvnitř nás. A pak máme projekt, který se zabývá vztahem k matce zemi. Je to rituál pro Gáju, takové hodně rituální představení, nebo spíš možná happening, nějaké setkání lidí z bubny, z ohni, s jednotlivými živly, vlastně se tam pracuje s jednotlivými řešeny. A je to takové představení, které vlastně se hodně zaměřuje na ten vztah k zemi a uzdravování toho našeho vlastně postojeného vztahu. A to vy tedy děláte kde třeba, když byste vzpomenula poslední vystoupení toho rituálu, nebo s názvem Rituál pro Gáju, to musí být prostorově náročné, asi venku také. Určitě, to je představení zatím koncipované pro venkovní nějaké dispozice, to znamená, premiéru jsme měli třeba na Pravnické skále,
A teďka s hodou okolností, 14. července, budeme vystupovat v Lorienu. To může být prostě Lorien. To je kde? Takové místo u Nenačovic, u Verona, tuším. Bych to říkala správně všechny ty termíny. A tam vlastně, to je takové meditační centrum, nebo takové kreativní meditační centrum, kde vlastně je možné to zrealizovat. A můžu se k vám samozřejmě připojit i diváci z klubny, když si přinesou, tak jako na některé části vlastně toho rituálu se mohou zapojit i všichni. Takže je ideální v podstatě, aby teda čím více lidí bude ten rituál dělat, tak tím zájemnější má asi jednoduše. A já jsem si četla také na stránkách, že ten název vašeho uskupení má velice mystický podklad, jak to je s tou velkou rybou, velrybou. A tak vlastně s tím souvisí ještě jeden projekt, který Zvika bude otvírat, nebo znovu otvírat, to je volání velryby. Velryba je totiž takové velmi silové mystické zvíře, které sebe nese tu moudrost věku a moudrost vlastně a toho monumentálního, znešeného zvířete, které nám může tu moudrost vlastně to napojení na ty předchozí generace nám může vlastně předat. Takže to má hluboký význam a je to vlastně je o takovém jako proplouvání, o té kreativitě, vlastně to je také spojené s tou vodou. A projektování velryby bude mezigenerační projekt, byl odspolný povinně jako mezigenerační. A teď vlastně to bude takový jako projekt složený zprávy z ostatních projektů, kde vlastně ty lidé tam budou přinášet nějaké svoje příspěvky. Budou taky komponovaný vlastně projekt, kde ty příspěvky budou vždycky buď třeba na nějaké více rituální úrovni, nebo budou naopak víc jako jemné, víc třeba jogové. Takže to bude takové propojení vlastně kreativní a taková integrace těch různých uměleckých směrů vlastně s mou podkazání. Kdybychom chtěli pozvat diváky, kteří se teď v tuto chvíli dívají ještě na představení tady, tak v kolik hodin to bylo? Tak to bylo tady právě. Bylo. Takže jste běžela rovnou stance sem? Já jsem, ano, ale s tím, že dneska teda nebylo úplně otvírání, jsem vybrala v té podobě na představení. Dnes jsem tady v podstatě sama, či kvůli indispozici a zranění tam vlastně se udělala taková drobná změna a místo otvírání jsem vybrala, vlastně bylo otvírání jsem vybrala v seminární podobě. Já to tady právě nevidím, protože tady mám program ze soboty, což je fatální chyba. Já bych sem asi potřebovala možná další, proto tady nemohu některé z našich hostů najít, to jsem zjistila teprve dneska, protože oni vystupují třeba v neděli a v pondělí, ale to znamená, že teda v neděli ani v pondělí už nebude velryba. Ne, na festivalu Můj svůj život už je velryba. Že nebude, ale vy tu budete, já vás tady mám napsanou, že my totiž tady máme to chytře vymyšleno, že vždycky v 50 přepojujeme na to hlavní pódium. Takže diváci vlastně vidí, co se tam děje, ale nikomu to neříkejte, protože by všichni měli obrovskou trému. Nicméně vy to víte, ale já jsem to nevěděla tady. Vy jste úžasná, ale v 10.50 jsme ještě nepřepojovali, protože vysíláme o 11. Takže budete teď tady, ale víceméně je tady napsáno meditační akrobacie a to mě tedy fascinuje. Co budete dělat? Jak budete to znázorňovat vy sama? Máte kostým? Tak určitě nebudu, to není úplně vhodné na akrobaci jako takovou. Budu mít sebou kolegu partnera akrobatického, který se mnou bude tu akrobaci procházet. To, co vlastně budu ukazovat, tak bude trošku taková jemnější, meditačnější forma, meditativnější forma. Párové akrobacie, nebo někdy se tomu říká akrobalance, akrojoga, nebo taneční akrobacie, možná ukážeme takový trošku mix z toho, co vlastně s tím kolegou děláme. Tak na to se velice těšíme, tady opravdu. To je docela trendy, teď situace. Já vím, že jsem to udělala na Čajomír Festu třeba před minulý rok i minulý rok. A je to zábavné cvičení pro páry. Ano, se určitě.
A já budu moc ráda, když se ke mně diváci, tady, co tady z těch 15-50 budu, a nejen ti, připojí vlastně na seminář, který bude od 5 hodin. Takže ještě můžeme pozvat od 5 hodin na váš seminář. A tam to bude v tělocvičně asi? Bude to v tělocvičně. A budete předvádět a učit lidi tu akrojovu? Jo, a můžu uklidnit všechny, co si vám představí nějaké krkolomné záležitosti, že to opravdu zvládne každý, a když se správně vlastně vysvětlí ta technika, co si myslím, že zvládám docela dobře, tak skutečně se do těch pozic dostane po velmi krátké době, úplně každý, aspoň do těch základních. A potom samozřejmě pro ty z vás, co už máte více zkušeností, nebo co máte chuť vlastně dostat se někam dál do něčeho složitějšího, tak určitě bude taky možnost. No tak to teda je záležitost skvělá. Já jsem netušila, že kromě představení různého divadla a teda i třeba taneční, že lidé si budou moct také něco vyzkoušet. Mm-hmm. Tak to je jako výborné. A to mě trošku, jak jste říkala o tom partnerovi, tak právě mě to přivedlo na otázku, která mě zajímá, jako, já jsem myslela, že jsou to jenom ženy, ale to jsem se spletla. Zřejmě mohou cvičit i muži, i děti s vámi, nebo jo, cvičit tančit. Myslím bílou rybu. Jo, a to je důležité odlišovat, protože já sice působím nějakým způsobem v tančním divadle Bílá velryba, nicméně na festivalu Miluji svůj život jsem tady jednak za toto divadlo, jednak jsem tady se svojí kolegyní Karolinou Biot, zpěvačkou, za projekt Elements, to je projekt mimo tančním divadlo Bílá velryba, to je možný náš projekt. Co tam děláte? Tam taky tančím, protože tanec je něco, co vydává velký smysl v mém životě. A takže paní zpívá a my tančíme. Přesně. No, a Karolina vlastně je úžasná zpěvačka, přiznala bych ji třeba stylem, přiznala to třeba Debu Prema, nebo podobné vlastně. Mystické. Ano, spíš vlastně se zaměřuje na takové jako jemné a jenom práce vlastně s tím hlasem. A má to hluboce harmonizační efekt vlastně na posluchače. A já k tomu vlastně, protože to je element vlastně, už z toho názvu vyplývá, že je to představení, které se zabývá elementy, živly v našem životě, a jak tomu tančím vlastně. Takže děláte vodu, vzduch, oheň, zemi, aha. A měníte kosmí vlastně, nestihám. Já to nestihám. Máte jeden. Mám jeden a nevadí to, protože my standardně v tom celkovém provedení toho projektu máme přes sebe ještě obrazovou projekci, kde ty elementy jsou vlastně. Ale to bude také v té tělocvičně. To bohužel jsme do tělocvičně nezvládli dostat, protože nemáme projektor, ale já věřím, že pro diváky to bude. Já si právě myslím, ono takhle projektor je jedna věc, ale ono vlastně tam není to zastínění. Ono by to chtělo přeci jenom to zastínění. Já jsem tam totiž včera měla workshop taky s projekcí a měla jsem velkou letovou televizi. Aha. A na tu vlastně se lidé mohli dívat. Takže ono, samozřejmě je potřeba určitých podmínek divadelního typu a ne všechno jde přenést, ale jako ochutnávka pro širší publikum, si myslím, že to je určitě zajímavé. Ale tam kromě toho, ještě teda kromě toho představení, to tam bude jenom ukázka, my tam budeme mít seminář vlastně. Mm-hmm. To bude nějak tu hodinku a tři čtvrtě, myslím. A kde vlastně budeme s lidmi procházet těmi živly, jednak v pohybu v tanci, že provedu já, a potom třeba mám drák ve zpěvu, že je provede Karolina. Aha, úžasné, zajímavé. Ale ještě bych se vrátila zpátky tady k té původní otázce. To taneční divadlo, Bílá velryba, mohou tam tančit tedy i děti, i muži. Jak to tam? S těmi dětmi zatím si nejsem jistá, protože teďka ještě nevím, do jaké roviny se vyvine to volání velryby. Původně to bylo tak, že to bylo i pro děti, v tuto chvíli si nejsem úplně jistá, jakým způsobem to bude koncipované. A věřím tomu, že se to tomu postupně otevře. V tuto chvíli si myslím, že tam zatím teď momentálně ta možnost není, ale třeba bude od září nebo od ledna. A
Co se týče mužů, tak ty samozřejmě do projektu muž a žena velmi potřebuje, tam patří, takže určitě mužsko-ženská energie. A teďka vlastně se ten projekt bude transformovat a bude se ještě přidávat projekt Tango na posu, který je právě taky o té mužsko-ženské energie, to takové trošku jako víc muži, je svěřivější formě, takže určitě muži jsou vítáni vřele. Já jsem se ptala na ten rituál pro Gáju, ale v podstatě tento projekt, která probíhá na mnoha úrovních a kde třeba jinde ještě se vystupuje, než na milostu života ezoteře a Lorienu. Napadne vás něco? Tak co se týče rituálu pro Gáju, tak to potom je o tím orientováno na ty parky nebo na přírodní prostory. A pokud se týká dalších představení, vlastně, tak ty jsou třeba divadle Konec nebo divadle Kambo. Aha, takže opravdu ve vnitřní scénách. Ale to jsou ty ostatní projekty, to znamená otvírání zemi brány a měsíční spirála muž a žena. Určitě, ale na festivalech nebo na třeba letních akcích, protože teď probíhá přes leto, bude probíhat hodně akcí, kam bychom mohli diváky na vás, jednak na vás, ale jednak na Bílou velrybu pozvat. Tak je do široká reklama je neomezená. V tuhle chvíli vlastně my jsme měli hodně festivalů vlastně přes jarní sezónu. Na to podzimní se domnívám, že teďka nic zásadnějšího není. A pravděpodobně to vyjde tak, že třeba po VGFestu v Praze bychom měli další rituál pro Gáju. VGFest je teda zřejmě v září. Tady v září 17. a 18. září v Praze na Vyšehradě, takže tam bychom realizovali Gáju po skončení programu večer. Ještě ujasníme to datum. A já tam budu třeba právě zase s tou akrobací, ale to je zase jiný program, to není ani Bílá velryba, ani Element, ale to jsem já jako rozvoj tance. Vlastně. To je podstatné taky samozřejmě, protože já jsem to původně netušila, že máte vlastní projekty. A tak se chci zeptat, vy jste povolání tanečnice, nebo jak to zvládáte dohromady? Jsem posláním tanečnice. To je podstatné samozřejmě, ale mě právě zajímá, protože se tady snažím motivovat diváky, kteří třeba cítí, že v nich klíčí, anebo že už na určité úrovni dělají nějaké takovéhle věci, které jim dělají radost. Co nejvíce dělat věci, které jim dělají radost, protože není nic strašnějšího, než když musím, a když říkám musím, tak opravdu to myslím v tom nepříjemným slova smyslu chodit do práce, která mi ubírá maximální energii a pak nemohu rozvíjet to svoje radostné, to pěkné, takže mě zajímá, jak to máte vy. Tak já to mám vyvážené. Já jsem zjistila vlastně ve svém životě, že potřebuji nějakou harmonii, nějakou vyrovnanost a proto jsem na částečný úvazek zaměstnána a dělám administrativní práce, která mě velmi baví a myslím si, že je to krásný základ pro to jako uzemnění, pro tu, právě tu první čakru, pro tu kořenovou čakru, abych dala nějaké kořeny. Řád. Ano, abych dala nějaký řád a kořeny. A pak mám vlastně tu kreativní sféru, ve které realizuji jednak tady ty taneční aktivity, ať už sama vystupuju, nebo trénuju, nebo podporuju ty projekty třeba v divadle, ať už v taneční divadle Bílá velryba nebo Elements. A nebo lektoruju vlastně vlastní taneční lekce a v rámci těch svých pravidelných kurzů, to je teda nějaká improvizace, taneční, nějaká technika, a kontaktní improvizace a právě ta akrobacie. A to probíhá kde třeba tohle, abychom na to nezapomněli, to je v Praze? Ano, to je v Praze, primárně v Praze, a kousek od té Jindřišské věže, vlastně v centru Prahy, ve Strojevu Levo. No, takže na Sedmářském náměstí. Ano, na Sedmářském náměstí. A tam teda zřejmě probíhá i ta velryba, jak jsem četla. Ano, přesně tam samém studiu. A tam teda mohou lidé přijít na vás a jako zatančit si a uvolnit se. Určitě. Pro mě je cílem ne vytvořit nějakou formu, strukturu, ve kterou by se člověk musel složitě dlouho učit, ale vlastně mnohem zajímavější je pro mě zprostředkovat těm lidem a ten přístup k tomu svému tělu, aby se v něm cítili dobře. A to dělám různými způsoby. Většinou se zaměřuji na to, aby právě lidé měli ten dojem jako ze sebe, nebo aby měli dostatek vlastně materiálu pohybového, se kterým by mohli tvořit, se kterým by mohli vlastně pracovat. A vytvářet.
Úžasné. A kdybychom shrnuli ještě vaše aktivity, co byste ráda vypíchla a vlastně pozvala na to diváky, krom toho, co vás nejvíc těší z toho všeho, co vy děláte. Vám dělá úplně takový, a tím, že jsem zpěvačka a moderátorka, tak já když zpívám, tak vnitřně cítím některých těch věcí, že je tam rauš. Vyloženě jako takové, že se dostávám do rauše, ale takový do toho pěknýho. Toho, že ano, teď jsem tady správně na tom místě, co teďka tady dělám a je to prostě úplně v pořádku. Že bych poprosila režii, aby mi dala pokyn, kolik minut nám zbývá do našeho přepnutí na hlavní pódium, protože my jsme udělali takový, já jsem tady udělala takový drobný renonc, protože jsem oznámila předtím dámu, která tam jaksi nebyla, protože předešlé vystoupení byla paní Kautská a byla to salsa. Já jsem jí oznámila, že to jsou orientální tance, takže, nebo tedy dala jsem pokyn moderátorovi, aby oznámil to špatně, takže uvádím na pravou míru a v 12.50 bylo tohle a teď vlastně ve 13.50 by tuto chvíli měl nastat breakdance. Já jsem to už předtím avizovala, doufám, že je 13.50, protože jsem si chytře nevzala hodinky. Režie mi sdělí, jestli kolik hodin je. 13.25 samozřejmě, ale ve 13.50 bude vystoupení breakdance na hlavním pódiu, což je třeba nezmeškat, protože to bude docela netypické vystoupení a možná velice zajímavé i pro vás, protože tam budou krásní mladí muži do půl těla, dámy, nevypínejte teď, a budou dělat breakdance a to, já jsem to tady už viděla, to představení, když jsem tu byla poprvé a musím říct, že to tady bylo wow, a točili se tam pomalu na hlavě a viseli na stropě a dělali akrobacie takového typu, že jakoby docela z vašeho oboru. Ale zpět, než jsme se tady trošičku vyrušili k tomu, k té otázce rauše, co máte jako takový to nejvíc, že zavřete oči a cítíte, že to z vás jde do těch lidí a transformuje to? Tak to jsou vlastně nejvíc ty moje tanečné lekce, kde vlastně cítím, já se hodně zaměřuju na vědomí, chtěla na to, aby člověk skutečně jako cítil to své tělo, cítil se v něm dobře a dokázal s ním tvořit. A ve chvíli, kdy cítím, že vlastně ty lidi opravdu tvoří, když vlastně na té lekci se stane to, že jako všichni vlastně něco vytváříme společně, ať už je to společně, nebo každý zvlášť, tak prostě. A to má pro mě tu sílu a že vnímám, že vlastně i tím, jak ten člověk pracuje s tím tělem, tak se mu vlastně mění věci v jeho životě. To jsem přesně chtěla rozpít téma. A nějaké příklady, protože naši diváci většinou se rádi připodobní jakoby těm příkladům. Mění se tělo, tance. To bychom pochopili celku, pokud je intenzivně tančí. Ani ne intenzivně. Hodím třeba dvakrát, jině, nebo tak. Jedna hodina týdně u mě vlastně, já hodně pracuju hodně se správně nastavením těla, takže hodně ty lidi vlastně do toho podporuju, aby, i když třeba improvizuju volně, já vždycky tu nemám jenom volnou improvizaci, a spíš hodně strukturovaný tu lekce, ale současně tak jako jemně. Takže člověk se přirozeně dostává do toho správného postoje a přirozeně se dostává do otevřených hrudníků a takového jako stavu, kde může proudit ta energie. A z toho se vlastně dějí potom věci různé. Já příklad, který jsem třeba popisovala i na konferenci psychomotoriky, tak vlastně byl člověk, který ke mně chodil se sociální fobií, byl hodně stažený, hodně nesvůj v těch hlavních těch vezeckých stazích. A po čtvrt roce vlastně jednou týdně, vlastně, když chodil ke mně, tak mi napsal takový dlouhosáhlý dopis, kde vlastně se vypisoval z toho, že už teďka může komunikovat na té veřejnosti, že se nestydí si vzít slovo a i začal vlastně chodit s tím otevřenějším hrudníkem. I když pořád to tělo vlastně, pokud je dlouho zužované nemocí, tak samozřejmě se to na tom těle projeví. Ale ono, aspoň drobná změna vlastně může hodně udělat hodně velkou změnu vlastně v tom životním stylu vůbec v té kvalitě života. Hmm. A jako ta psychika, když třeba se to obrazí na tom životě, probíhá tam třeba i během těch vašich lekcí občas nějaká katarze, že ten člověk třeba se dostane do Očištění.
Já se snažím, vím, že takové praktiky někdy jsou, a já to nechci dělat takhle úplně jako, že na test. Já vím, že to, co dělám, tak má terapeutický efekt, ale nechci dělat terapii, nedělám terapii na svých lekcích, to potom se zaměřuju na individuální. Samovolně se to asi spouští. A samovolně se to někdy spouští, já vím, že se to může stát, a proto se svými lekcemi pracuje velmi jemně. A vnímám vždycky ty lidi, každá jednotlivce i tu energii a celé té skupiny, tak, aby se vlastně všechno událo pro všechny v pohodě. Aby se tam nikdo nedostal příliš hluboko, ale současně, aby si případně osahal nějakou svou hranici, pokud jako o to má zájem. Ale snažím se ty lidi vždycky udržet v takové pozici, aby to pro ně bylo příjemné. A je tam samozřejmě možnost, pokud chce člověk jít dál, tak není problém se domluvit třeba na individuální Informace. A přesto tady se občas stane, že takzvaně se někdo aktivuje. Jak to probíhá? Co se vám třeba stalo? Tak jako typicky se to většinou projevuje nějakým uvolňováním energie, ať už v podobě vláče, což je méně časté, hodně často je to třeba smích nebo třes, ale opravdu stává se to velmi, velmi ojedinělé a mám zkušenosti na to, abych si to ošetřila. Je to úplně v pohodě a pak je to většinou o tom postupném rozvíjení. Nevyvízím lidi k tomu, aby překračovali hranice, ale aby si je osahali a aby si jako zjistili vlastně, aby byli hodně vědomí v tom, co dělají. Mm-hmm. My jsme nezmínili vaše webové stránky ještě, tak jaké jsou, kde vás mohou diváci najít? Tak můžete si mě najít na www.rozvojtancen.cz. A to jsou vlastně webovky, kde mám všechny své aktivity, ať už taneční, seminární, nebo i fotografické, kterých jsme dneska ani nemluvili. A můžeme klidně mluvit, ještě máme pár minut. Myslím si, že už to také stačí, že tam opravdu se dá všechno najít. Takže. Je to krásné v dnešní době, kdy lidé velice sedí a počítačem, mají se dává zaměstnání, málo se pohybují, tak vaše aktivita spojená s duchovním rozvojem nebo s transformací je velice žádaná. Mm-hmm. Takže já vám velice přeji ze srdce, aby bylo čím dál tím víc žáků. Velice bych sama sobě přála od srdce, abych také byla konečnící, nicméně já jsem spíš ten počítačový typ. A nebo maximálně vystupuji jako v tom zpívání. Také vám přeji mnoho štěstí na dnešní vystoupení a na dalších festivalech a těšíme se vlastně tady z diváky na ten živý vstup, který bude, jak jsem avizovala, 15:50, takže kdo chce vidět tančící tady krásnou dámu, tak 15:50 budeme přepojovat, no a já se s vámi loučím, děkuji moc. Děkuji.